vás vítám na Porčově mlýně. Porčově, protože rod Porču tento mlýn vlastnil necelých 300 let od roku 1676 do roku 1955. Nacházíme se nyní ve světnici pana mlynáře. Takhle nějak mlynář přebýval se svojí rodinou začátkem toho 19. století. Tehdy místnost vlastně sloužila jako všechno, jako obývací pokoj, ložnice i jídelna. Jediná kuchyňka vlastně byla bokem. Mlelo se vlastně pořád, až do takového toho prvního velkého zámrzu, když byly vlastně už minus těch 5 stupňů, tak vlastně se přestávalo mlít, protože vlastně by se poškodilo i to vodní kolo. Takže teď se můžeme podívat na to mletí, jak nám to opravdu tady krásně mele. Prvotně sype do takzvaného špičáku, tam se zbavuje těch konečků, těch špiček, protože obsahují eterické oleje a mouka by se dřív kazila. Největší rachot nám tady způsobují vlastně ty kameny a potom vlastně pohon toho vasrčertu, který nám vlastně třepe s moučným pitlíkem a vysevá potom tu mouku do moučné truhly. Dál potom ještě vlastně to pomleté zrno postupuje na sítka, zvané žejbro. Tam se vlastně vysevá taková jemná krupice, hrubší krupice a ven padá šrot. Tento šrot se mele 5x až 6x dokola, aby se získalo samozřejmě co nejvíce mouky. Mlynář i ta mlynářská chasa to neměli moc jednoduché, protože přece jen vlastně to byl velký rachot. No a zároveň i vlastně zápach z těch kamenů, které dřeli částečně o sebe.